videa teda u toho úvodního. Dneska budeme skateovat a na úvodním videu bychom se měli představit, pak se představí kameraman. On taky bude jezdit. Jmenuji se Honza, přezdívka je Henry. No, to je vlastně zkrátka všechno. Tak teď. Jmenuji se též Honza a přezdívka je Jouza. No, takhle mi říkají na fotbale. Dobrý, tak se a dneska vám budu ukazovat Ollie a SC Revert. Jo. A já to tak zkusím taky. To jo. Odrážení zkus. No tak jsem skate, víš o tom. Základní postavení nohou je nohy na šroubkách a zkusíme se páchat, jak všechno jde základní. To nám dodává pak zatáčení. Na odrážení vážeme Ollie. No tak tady Základní pozice nohou je nohu mít někde před šroubkama. Tak, nech to vlastně. A nohu mít na tailu. Když dupnem, tak zároveň uděláme slide, nohu přímo a dopadneme. Chytá se to tou zadní nohou. Takže asi jak takhle by to mělo vypadat. Tak, teď ukážeme revert, jak jsem říkal, jsem sliboval. Tady zůstal. na začátku sliboval. Hej, uděláš ten revert tady na tom stínu, jo? Nějak takhle. Teď se zkusím já. Takže ty uděláš Ollie a revert. Tak no. Takže ukáž Ollie postavení zrovna tak jako já. Nějak prostě před šroubkama nějaký 10 cm 5. Když dupneš, udělám ten slide a pustím to. Takže by to mělo vypadat tak. No to ještě neumím, on je začáteční. No, ještě jednou. Jo, dobrý, jo, to. No a teď zkusíme ten revert. Udělám ho tady. No, radši to neděj příště. Já jsem se slušně rozsekal, když jsem to ještě... Ne. Čekej. Nazdar. No, zkusá revert, normálně na zemi. Normálně protoč skatem. Dobře. To, počkej, drž tu kameru. Já to ukážu. Musíš. Vlastně, když jsi takhle postavený, tak musíš jakoby takhle nějak. Jako... Musíš jakoby přijíždět. Takhle dupnout. Ukážu ti to ještě. No, já už to viděl. Jo, takže musíš vrchnout. Tak ještě pojď tady tom videu, když je to takový speciální video, tak si ještě ukážeme parakotou. No a to by bylo tak všechno. No, zkus. Dobře. Ještě jednou. Jo, hele, ještě power slide ukážu. A kde se ten revert naučil? Normálně ze skate trojky. Zůstaň tam. A jak to uděláš? Čím? Tak, Já se chci rozjet. já si jenom představím. No, jeď. A revert. Tak drž. Hele, základní pozice nohou Je, když vlastně jsme takhle, děláme takhle, a když to přímo děláme tím skatem, vydává nám to lepší otáčky růstu. Takže vlastně nějak takhle a musíme vzduchnout. hej, já natočím tebe, jo? Nějak takhle.
tady ten skate. Hej, pojď mi to ještě, já to zkusím ještě něco. Když se chceme rozeběhnout a naskočit na tom, Tak to by bylo téměř asi všechno ze skateboardingu. A teď jdeme. Jo, což budu jako první ukazovat Jonza. Pust. On je pokročilejší, on ten parkour dělá sám. ale on už jednou udělal salta a dobře to nedopadlo. Takže. Tak to ukaž první. Les. Dělej. Do koho? No pojď. A dneska jak jsme jeli s tím autem, No. tak to byl křižák. Možná to byl křižák. Dělej. Dopadne, jak uděláme tohle. Ty to ukážu já normálně. No, on to ukáže první. A já to pak ukážu rovnou. No, pojď. Uděláme. Tohle. Dopadneme takhle na lice. A když dopadneme na lice, tak zase. Baterka, dělej. Dělej baterka už. Já to ukážu rovnou. A pak zkusíš to salto. Ne. Jo, když se ti to povedlo na řadě. Normálně. Skočíme a uděláme barachtou. A to salto se mi váží. Tak, ještě jen. Ještě já zkusím udělat něco. Udělej to ty. Zkusím udělat přemet. Jak přemet? Dopadnu na záde, jak to bylo tam. Tak pojď. To ukaž. Zkus to. I to víš, to už bolí. To vás ty vejšky, ale to pěkně bolí. Tak, to by bylo asi z této videa tak všechno. Tak my se asi rozloučíme. Tak to nevím, jestli bych tam dal. Has Varas, for guten Tag. Ty taky pozdrav. Čus.